Na webu manipulátoři.cz byl publikován článek, který se zaměřil na vyvrácení takzvaného nepravdivého tvrzení, že státy NATO nemají v úmyslu vyslat své vojenské síly na Ukrajinu. Tento text kritizoval výroky veřejně známých osob, mezi nimi také například Kateřinu Konečnou, kteří prohlašovali, že některé členské země NATO mají v plánu poslat své vojáky na Ukrajinu, a označil je za zavádějící neboli nepravdu. Podle tohoto článku se zdálo, že informace jsou překrucovány a že ve skutečnosti žádné takové plány neexistují. Avšak po pečlivém prozkoumání dostupných faktů z různých zpravodajských zdrojů se ukázalo, že situace není tak jednoznačná, jak manipulatoři.cz tvrdí, a že vlastně sami manipulují s informacemi. Jaká jsou tedy fakta? Za prvé, vyjádření slovenského premiéra Roberta Fica byla interpretována jako nedorozumění nebo zkreslení. Avšak francouzský prezident Emmanuel Macron potvrdil, že diskuse o možném vyslání vojáků na Ukrajinu na základě dvoustranných dohod skutečně probíhala. Macron zdůraznil, že ačkoliv v tuto chvíli není dosaženo shody, možnost vyslání západních vojáků by se v budoucnosti neměla vyloučit. Takže v plánu je, jen se neví, kdy by se ten plán měl realizovat. Litevský ministr zahraničí Gabrielius Landsbergis a francouzský ministr zahraničí Stéphane Séjourné oba naznačili, že možné vyslání vojáků by mělo za cíl tréninkové mise, nikoli účast v bojových operacích. Tím se potvrzuje, že existuje rozličná interpretace toho, jak by vojenská pomoc mohla být poskytnuta. Generální tajemník NATO Jens Stoltenberg a kanadský ministr obrany Bill Blair rovněž hovořili o podpoře Ukrajiny, ale že pro nasazení jednotek NATO na Ukrajině žádné plány nejsou. To vše naznačuje, že původní tvrzení o zvažování vyslání vojáků na Ukrajinu některými členskými státy NATO má opodstatnění. To, že Macron nyní tvrdí, že žádné vojáky nevyšle, nic nezmění na tom, že tato myšlenka byla vyřčena a uvažovalo se o ní. Zjištění tedy vyvrací původní obvinění z manipulace, jak bylo prezentováno na manipulátoři.cz. Skutečné informace ukazují, že diskuse o vyslání vojáků na Ukrajinu existuje a zahrnuje různé aspekty a možnosti, včetně dvoustranných dohod mezi členskými státy NATO a Ukrajinou. Tím by se obešlo přímé zapojení NATO do konfliktu. To vše odhaluje, že manipulátoři.cz sami zkreslují realitu a manipulují s informacemi, čímž potvrzují, že skuteční manipulátoři jsou ti, kteří obvinění z manipulace nejprve vznesli.